Dobrý, tak já teď se dá říct, že 3 zápasy jsem hrál furt doma, takže dobrý. No, jsem rád, že jsme postoupili, i když samozřejmě dneska ten výkon nebyl ideální, ale samozřejmě ten postup je pro nás hrozně důležitý. No. No prohráli, tak doufám, že jsme si to vybrali a že v neděli vyhrajeme. No. Už máte přesunovou hlavu, když teďka jste si vyhráli, že bude potřebit dítka během pár dnů. No tak jo, myslím si, že nejenom my, ale i oni nás, takže teď samozřejmě ten zápas je vždycky takhle, bude těžší, když každý ten tým ví, co asi tak zhruba očekávat. No.